Hej, klídek, klídek, klídek. Vláde, dobře. Pan Dol 2, fakt děkuju za saba a infarkt. Jste strašně vtipnej. To, co stojí nás. Můžete mi to někdo vysvětlit? Uprostřed mi leží bílej týpek. Alternál přispěl, jde tak, hlavně se dneska neposer. Asi jsem se posral. Dobrou chuť. A dneska už... Pěkný zadek, kámo. Jak jsi ho takhle vytre... kámo, já ti tak závidím. Nešťastný. No, prčic! Ne, mi nevyšlo. No, kurňa! Do prčic! Práce! Do prčic! Prčic!